Ahoj děti, podíváme se na stranu 0, plná hvězdička, cvičení 1. Přečteme si zadání. Použij do počítadlo, spočítej a napiš. První příklad. Matýsek říká, že má 4 listy z kaštanu. 2 nám ukazuje a my máme dopočítat, kolik jich ještě chybí do 4. Matýsek říká, že má 4 listy. Už je má, tady jsou. Matýsek nám 2 ukazuje. Tady jsou. A kolik chybí do 4? 1, no to je málo. To je málo. 2? Ano. 2 plus 2, 2 a 2 rovná se 4. 2 nám chyběly. Tak. 4 listy rovná se 2 listy a 2 listy. Tak jsme si to tady ukázali. Druhý řádek. Matýsek říká, že má 3 listy. 3 listy lipové. 3 nám ukazuje. Vypadá to, že už žádný jiný nemá. Zkusíme si to na dopočítadle. 3 listy, 3 listy a tam už žádná mezera není. Čili do 3 už vůbec nic nechybí. 3 listy rovná se 3 listy a žádný list a 0. 0 listů. Třetí. Matýsek říká, že má 5 listů. 5 dubových listů. Žádný nám neukazuje. No to si ani do počítadla brát nemusím, protože vím, že když nám žádný neukazuje, takže jich chybí do 5 ještě těch 5. 5 listů rovná se 0 listů plus 5 listů. Tak, ukázali jsme si první sloupeček a vy se podívejte na druhý, použijte do počítadlo a dopočítejte.